Jeden, jsem Melamoto ze společnosti CA Technologies. Dneska jsme se sešli společně s firmou Agora Plus na společně organizovaném semináři pro zákazníky, kde jsme představovali technologie CA Technologies, jak můžeme pomoci našim klientům a zákazníkům použitím našeho softwaru. Agora Plus ukázala v podstatě svoje kvality, svoje možnosti, co se týče konzultací, možnosti nasazení, pomoci zákazníkům při jejich implementaci a Agora Plus je pro nás advanced partnerem, kterého můžu určitě doporučit pro spolupráci při výběru CA Technologies.